Dáme si menší pičičko. A tohle budou otázky na nás. Takže 5 otázek na mě a 5 otázek tady. Na Peťu. Zuzka na mě začíná. Takže, jaký máš nejradši sport? Basketbal. Co je tvoje nejoblíbenější pití? Double Logi. To je firma. Takže bubble tea. Jsou 2. Tak třeba... Kolik měříš? 150... Počkej, jak to myslíš? Váha nebo do výšky? 158. Jsou 3. Tak, já nevím. Co byla tvoje nejhorší známka? 5. A co Dudka? To není známka. Pravda. To je poznámka. Jsou 4. A teď poslední. Co jsi měl všechno za kroužky? Triatlon, teda ještě mám. Já jsem ještě No, měl jsem karate. Judo jsem měl. Teďka mám klavír, triatlon a nauku. A budu chodit do basketbalu. A ještě smíval fotbal, ne? Fotbal, no. Tak a teď na mě otázky. Tak, otázky na Zuzku. Zuzko, No. když se seznámila s Davidem Šenkeříkem? V první třídě? Zuzko, No. nevím, co se zeptat. Kolik máš let? Bude mi 12. června, mi bude 13. 12. Když se se mnou seznámila? Když jsem chodila do buď to do polovina 4. třídy asi, dejme tomu. Čtvrtá otázka. Zuzko, jakou máš nejradši flexu? Mimochodem flexa je kšiltovka. S rovným kšiltem. Nike nebo Lakers? Ty máš Lakers? Ano, doma. Jak to, že ho nenosíš? Protože si ho nechci zašpinit. A jakou má barvu? Pátá otázka, jakou má barvu? Fialovo-žlutou. Fuj. Co? Lakers. Co teprve NBA. No, když jste byli tak hodní, tak vám dáme bonus. Dalších 5 otázek na mě a dalších 5 na Peťu. Takže začínám. Jaký je tvůj nejoblíbenější NBA tým? Golden State. Jaký je tvůj nejoblíbenější hráč NBA? LeBron James. V jakém týmu NBA bys chtěl hrát? Golden State. Kolik je otázek? Počkej, to už myslím, a poslední otázka na tebe bude... co byla tvoje nejdražší věc? Klavír. Tak teď ty na mě. Jaký tým se ti nejlíp líbí v NBA? No, nejradši mám Chicago Bulls, Brooklyn... Jeden nejoblíbenější. Tak asi... No,
Buď to Golden State Jedno. anebo Chicago Bulls. Říkám jedno. Já nevím, který mám oblíbenější. Asi Golden State berte. Jaký je tvůj nejoblíbenější hráč? Michael Jordan. A nebo Sebastian Fiore. Ne, Michael Jordan. LeBron James. Ona to nechce mít stejný, víte. Za jaký tým bys chtěla hrát? No, asi za Golden State. Vidíte to. To je 5, ne? Asi jo. No super, takže tohle by bylo z tohohle videa vše. A zatím. A já se s vámi loučím a zatím čau!